Dobrý den, vítejte u sledování nového vydání zpráv regionu. Tentokrát jsme si pro vás připravili. Zastupitelé města Česká Třebová schválili letošní druhou rozpočtovou změnu. Po více než 150 letech končí v Horní Čermné dětský domov. Orlicko-Ústeckou galerii pod radnicí zaplnili litografie studentů a absolventů Umprumky. Rozpočtová změna, dotace, záležitosti týkající se městského bytového fondu nebo úprava vyhlášky o zákazu konzumace alkoholu na veřejném prostranství. To jsou jen některá témata, jimiž se na svém červnovém zasedání zabývali českotřebovští zastupitelé. Ve studovně Městského muzea Česká Třebová se sice nesešlo všech 27 zastupitelů, přesto bylo možné projednat a odsouhlasit celoroční hospodaření města v roce 2019. Pomyslná zelená byla rovněž udělena letošní druhé rozpočtové změně. Byla plánovaná na jednání dnešního zastupitelstva. Samozřejmě, že se tam promítlo to, že se neuskuteční týden sportu, že se neuskuteční takové větší sportovní akce, například ještě cyklomaraton. V programu zasedání nechyběly ani majetkové záležitosti. Nad všemi usneseními, včetně těch se záporným zněním, nalezli zastupitelé shodu. O té se ovšem nedá hovořit v případě privatizace obytného souboru Čtverec. Můžete mě vysvětlit, jaký je rozdíl mezi tím nájemníkem ve Čtverci a ve Zrčíku? Jak to máme brát my, nájemníci ve Čtverci? Vy si chcete nechat stoletý barák? V případě Čtverce se zpátky nám vrátilo těch ohlasů pro privatizaci pouze 21%. A my jsme jasně řekli, že privatizovat budeme pouze v případě, že to bude většina nájemníků. Dá se předpokládat, že k tématu odprodeje městských bytů se volení zástupci ještě vrátí. Dále bylo rozhodnuto o tom, že město poskytne příspěvek na opravu fasády kostela svatého Jakuba Většího. Podpory se rovněž dočkají sportovní kluby a žadatelé o individuální dotace. Zastupitelé též zaujali souhlasné stanovisko k úpravě znění obecně závazné vyhlášky o zákazu konzumace alkoholických nápojů na veřejném prostranství. Došlo ke změně, přesně k rozšíření zóny, a to konkrétně o dva domy na sídlišti Borek. A k této změně bylo přistoupeno na základě iniciativy městské policie. V závěru jednání se paní Krejčová dotazovala, jestli došlo k nějakému posunu v záměru rekonstrukce nového náměstí. Dostalo se jí odpovědi, že město se tímto projektem zabývá a chtělo by ho vyřešit společně s problematikou parkování v dané lokalitě. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. V loňském roce se na základní škole Ústecká v České Třebové malovalo a došlo k výměně rozvodů. V průběhu letošních a příštích 12 měsíců se počítá s realizací dlouho očekávané akce. Tou je oprava sociálních zařízení v budově prvního stupně. Také na prvním stupni Českotřebovské základní školy se sídlem v ulici Ústecká byla druhá polovina školního roku poznamenána dopady koronavirové krize. Pozitivem ale může být, že tak mohlo s mírným předstihem dojít k přípravě na modernizaci sociálních zařízení. Tam to volalo už několik možná desetiletí, protože sociální zařízení tam je v havarijním stavu a jsme velmi rádi, že se k tomu přistoupilo. V době naší návštěvy s kamerou bylo staré a zašlé vybavení částečně demontováno. Nahradit ho má nové. A to na všech třech podlažích této budovy. A tato rekonstrukce je spojená také s výměnou oken a dveří v zadní části budovy. Dále má také proběhnout obnova vodovodních a kanalizačních rozvodů a zajištění statické stability stropů nad toaletami. Realizace zmiňovaného je rozložena do dvou stavebních sezon. A to tak, aby nebyl narušen běžný chod školy. Doufám, že nezasáhne, že se všechno stihne v termínu a škola bude v září připravená pro žáky. První etapa prací má být zhotovena do 18. srpna letošního roku. Druhá je následně naplánována na rok 2021. Rovněž financování akce je rozděleno do dvou let. Celkové náklady na celou rekonstrukci byly vyčísleny na bezmála 10 milionů korun. Kompletně je vše hrazeno z rozpočtu města Česká Třebová, a to z rozpočtu na letošní a na příští rok. Žáci z prvního stupně, kteří se nyní vzdělávají v budově, jež je měla přivítat až v pokročilejší fázi jejich školní docházky, tak budou mít k dispozici nová sociální zařízení. S každým koncem něco nového začíná. Například v Horní Čermné dojde po přibližně 150 letech ke zrušení dětského domova. Taková událost se nedá přejít pouhým razítkem na úředních dokumentech.
chovance či chcete-li děti, navíc čeká zatím možná největší změna v jejich dosavadním životě. Historie dětského domova v Horní Černé se začala psát už ve druhé polovině 19. století. Budova, kde zařízení sídlí, ale bude brzy sloužit jinému účelu. Děti se tak přestěhují do pro ně určených bytů. Jeden takový vznikl například v Letohradě. Tyto kroky jsou v souladu s krajskou strategií začleňování chovanců domovů do společnosti. Protože se jasně ukazuje, že ta ústavní péče víceméně opravdu brzdí v tom jejich rozvoji a potom uplatnění v běžném životě, tak jsme se rozhodli postupnými kroky opouštět ústavní formu péče. V návaznosti na blížící se předěl v životě dětí i obce se v Hornočermenském evangelickém kostele konalo vzájemné slavnostní rozloučení. Vnímáme jako slušnost a potřebu poděkovat obci, farnosti, hasičům, škole, paní doktorce, panu zubaři, prostě poděkovat za to, co všechno pro nás udělali. Program události obsahoval připomínku vzniku někdejšího sirotčince a jeho zakladatele Viléma Hartwiga. Hlavní těžiště akce ovšem spočívalo v kulturním programu, který byl nacvičen speciálně pro tuto příležitost. Připravili jsme si vlastně písničky, tanec jsme si připravili, a protože ty písničky vlastně máme rádi, máme jakoby v srdci, nebo jak to říct, a jsou to takové naše srdcové písničky. Všem, kteří o někdy pečovali, poděkovali děti nejen písněmi, ale také slovem. Pod ochranným štítem domova sice chovanci ještě nějaký čas zůstanou, ale čeká je stěhování do připravených bytů v již zmiňovaném Letohradě, dále v Lančkrovně nebo Žichlínku. My se hrozně těšíme, ale zároveň je nám to líto, protože máme tady kamarády, školu a známí prostě, ale těšíme se, bude nám to chybět. Protože hudba může umocňovat jak pocity štěstí, tak smutku, patřil další průběh rozlučky právě jí, a to v podání pěvců z Komokráku a Lančkromského smíšeného sboru. Říká vám něco slovo litografie? Jedná se o grafickou techniku starou přes 200 let. A právě na ní svou pozornost zaměřili studenti a absolventi střední umělecko-průmyslové školy z Ústí nad Orlicí. Mladí výtvarníci se chlubí v těchto dnech výsledky svých prací v prostorách galerie pod radnicí. Výstava nese název Litografie a prohlédnout si ji můžete až do konce června. Orlicko-ústecká galerie pod radnicí znovu po nouzovém stavu otevřela své dveře. Tentokrát její prostory zaplnily díla stávajících i bývalých studentů místní střední umělecko-průmyslové školy. Výstava s názvem Litografie byla původně plánována už na 14. května. Bohužel nucená omezení nás dohnala k tomu, abychom otevřeli 3. června. Expozice svůj název dostala podle technologie tisku. Je to teda předchůdce offsetu klasického, který dneska vlastně nahrazuje tisk. Tisk litografie je tisk z kamene, je to hodně stará technologie a hodně náročná vlastně na ten proces. A právě tisk je na této grafické technice tím nejsložitějším. Jak nám prozradil vedoucí grafického designu střední školy umělecko-průmyslové Bohouš Paček, pouze dvěma studentům se nakonec povedlo zvládnout celý proces tvorby litografie od nakreslení až po tisk. A to je právě Martin Kolář a Jakub Bachorík, takže to jsou dva takový urputní studenti, kteří do toho šli nejenom do té kresby, ale i do toho celého procesu, což teda jako smekám. Je to hodně jako rituální a to mě na tom hodně bavilo, že se to vlastně musí nabrousit, ten kámen, pak vlastně, než se to nakreslí, pak se celková jako magie, než se to vytiskne. Jak říká sám Martin, samotná inspirace byla zcela bezprostřední. Motivy, tak to bylo jako takový spontánní moje, něco na té střední škole, jako co mě bavilo. Umění zůstal věrný i nadále. Momentálně studuje na Akademii výtvarných umění v ateliéru kresby. Možná vás také zaujme, že vynálezcem litografie byl pražský rodák Alois Zenefelder už v roce 1796. Tisk je přitom založen na jedinečných chemických vlastnostech speciálního kamene, který pochází až z Bavorska. To je solenhofenský vápenec a jako zvláštnost je ta, že už vlastně neexistuje, že ten jeden jediný lom, který vlastně takhle skvěle funguje, že udrží vlastně tu barvu, aniž by se roztahovala, tak už je vytěžený
a už nikdy nebude. To znamená, že litografie, až ty kameny se stisknou, tak vlastně zmizí ze světa. I z tohoto důvodu tato výstava nabývá na unikátnosti. Prohlédnout si ji můžete v otevíracích hodinách galerie do 30. června. Kdy bude zakončena dernisáží, kde můžou návštěvníci potkat studenty, kteří dělali právě tady ty litografie. Galerie pod radnicí své brány pro návštěvníky ponechá otevřeny i v průběhu letních prázdnin. Další výstava bude již tradiční Ústecký salon, který bude zahájen 16. července a potrvá do konce léta, do konce srpna. Výstava bude patřit umělcům, kteří tvoří právě v Ústí nad Orlicí či jeho okolí, nebo jsou s tímto městem nějak spjati. Cyklus scénických čtení pod názvem Listování a městská knihovna Česká Třebová. To je lety a řadou představení prověřené spojení. To však neznamená, že by při opakující se spolupráci obou jmenovaných stran nemohlo dojít na realizaci novinky. Díky ní si na své mohli přijít malí i velcí diváci. Benevicův pavilon byl dějištěm představení, které zajistila městská knihovna Česká Třebová. Její pozvání přijali Lukáš Hejlík a Věra Holá. Oba herci publiku nabídli další scénické čtení z projektu Listování, premiérově mimo prostory knihovny. Chtěli jsme si vyzkoušet, jak bude fungovat listování i v parku. Myslím si, že na poprvé se to celkem osvědčilo a že určitě tuhle akci budeme opakovat. Pravidelně ve čtyřletých cyklech se konají světové šampionáty ve fotbale. A právě na pozadí mistrovství světa v Německu z roku 2006 se odehrává novela o dvou ženách a jednom muži. Fanouškovi českého národního týmu, který tehdy do turnaje vstoupil vítězstvím 3-0 nad výběrem USA. Nedvěd si řekl o balón, dostal ho. Aju. Ale ještě Rosický z druhé vlny, Tomáš Rosický, Trefa Tomáše Rosického byla zaznamenána jak kamerami, tak Honzou, mužským hrdinou knihy Fotbalové deníky od Jiřího Hájíčka. Senzační začátek perfektní práce zálohy. Jedna z nejlepších na šampionátu, že je to tak? Rosovi to vyšlo střelecky naprosto famózně. Dva góly, naprosto výstavní. Přes slibný úvod se však situace nakonec poněkud zkomplikovala. A to nejen na zeleném trávníku. Honzovi se začal hroutit vztah s partnerkou Radkou a po letech nevědomosti zjistil, že má téměř o dvě dekády mladší sestru. Mezi oběma ženskými postavami přepínala Věra Holá. Vzhledem k tomu, že to hrajeme asi 10 let, tak myslím, že už to tak jako tam někde je uložený, ale čím jsem starší, tím je pochopitelně lehce trapný hrát 19-letou. Trošku puberťačku, tak je mi blížší ta starší, ano. Ovšem ne charakterem. Radka nedokázala pochopit Honzovu fascinaci fotbalem. Ten v určité etapě svého života sledoval i Lukáš Hejlík. S každým představením si tak připomíná vlastní zážitky. Pamatuju si, jak jsem řval a pamatuju, že jsem úplně stejně seděl opařený po té ghaně, kterou jsme si mysleli, že převálcujeme a prohráli jsme 2-0. A taky si pamatuju ten zápas, který tam zmiňuje, jak jsme otočili s Holandskem na 3-2, to bylo naprosto dokonalý. První a zatím poslední účast samostatné České republiky na takzvaném mundialu skončila neslavně. Pokud byste se však chtěli dozvědět, jaké rozuzlení měl Honzův, Radčin a Simonin příběh, budete muset navštívit některou z repríz. Nebo si v Českotřebovské knihovně půjčit fotbalové deníky z pera Jiřího Hájíčka. Jaké počasí můžeme očekávat v dalších dnech? To se dozvíme už za okamžik. A jsme na konci tohoto vydání. To další uvidíte v úterý. Děkujeme, že jste se dívali a budeme se na vás těšit příště. Naschledanou.